tady k tomu kotváči. No já jsem myslel, že chceš, se, že, no, že, no, to, no. Že tohle. Určitě, chcete. Ten je jako lepší. Co je tohle kotváč? No, kotva. Že jedou dva. Každý má pod zadkem půlku tý... Vypadá to jako kotva, není to talířek, ale taková kotva jako. A jedou dva vedle sebe. Víte, proč nám to tady nevychází? Že to je trojsedačka. Že toho nějak nevšimáš, teď? Proto jsme tady tak nahňápli. Já jo. Tobě to vyšlo, ale proto nevyšlo, protože jsou tady jenom dva úšiky. Prostě to nevychází. Víš, že jsem pořád viděla kam týdne posunout, ale tady nemám kam jít posunout. Víš, nemáš tam dát prostě uhnout. Holky, pozdravte naši diváky tam v televizi. Co? Jsem telefonu se myslel. Jak se vám tady líbí, víte? Dobře. Dobře, jo. Hele, a tady je novej kotváč, ten neznáme vůbec. Kde? Pojďte se, jak je rychlej. Tady. No jak je rychlá kotva tady. To je parádní. To bude možná dobrý, to je ten levnější asi. Nebo ten dražší? To je ten dražší, hele. Tak ale ten bude ještě levnější, tamhle ten. Protože je rychlej. No. Ne, rychlej, pojďte se rychlejší než ta lanovka. To bychom možná mohli na tomhle tom. No je to prudký protínu? Není to ten, já nevím kam až to vede. On jde až nahoru, aha. Tak to jo. Tak to je ten za těch 15 bodů, tenhle ten. A... Proč to začínají takhle nahoře, jo? A tamhle je naše chaloupka. Kde? Tam je na tom protějším svahu. Tam je na tom naproti, tamhle dole u kupatí. Na tom svahu to mají těžký. Vždycky, když někam chtějí jít, tak musí jít nejdřív po tom dlouhém svahu. Kopce jako. No. Ale mají tady skutry často už dneska. Mají skutry a používají lanovku, víš. No a je tam částky bus a ten tě neveze do jiného centra, co je třeba jenom to, co by tam tam nebo jde. Hele, tady pojedeme kolem toho lesa, to bude lepší možná. A tak tam není špatný vlak tenhle ten, to se mi moc líbí jako. To ten taky se mi líbí. Hele, hezky, že je tam. Ja, a to jsme už prostě na